kytary, já nevím, jestli to... Seriál, který znáte. Seriál, který vás nesklame. Uvěřte s námi nové cesty domů. Už brzy. Dobrý! Posaď se, posaď se. Na místě, kde se zastavil čas. Čeká nehybně. Svou příležitost. Se mu to líbí chodit. Na podzim na Prima Family. Ale kdo ho bude chytat? Sledujete středeční prostřeno z Libereckého kraje. Dnes prostíráme Tak teď ho už budeme muset fakt jako... připravil 3 chodové menu. Budou 3 chody stačit k nasycení hladových No vidíš, jak to umíš. Sledujte středeční prostřeno až do konce. Vidíšku.